hráče, který běžel na Bčkový plant. No a tím pádem Dark Tiger jsou na pozici, ve které by Inside Games v podstatě měli vytušit. Ziorec se teďka pokusil, nebo spíše ne pokusil, ale krásným způsobem zabil jednoho z hráčů. No a my tedy tím pádem uvidíme, jestli teďka tenhle souboj 3 versus 3 půjde ve prospěch CT strany nebo naopak té teroristické. Ziorec úřaduje krásným způsobem na tomáčkovém sideu. Třetí lava pro tohoto hráče. No a bude to také ta čtvrtá, takže Ziorec krásným způsobem rozjíždí hru Inside Games a i díky němu tedy jdou do vedení.